Sedlijovice odstartováno. Občas situace jsou těžké. A tak mi řekni, co tě bolí, moje oči nevidí, to, co tvoje srdce cítí, pověz mi všechno, co tě trápí, opři se o rameno, vyprávěj mi, jak to bylo těžký, byl jsem pryč a ty neměla to lehký, všechny ty minuty, slyšet tě mi byly vzácný, teď jsem doma, všechno je to ale horší.